Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Já ještě lehce k organizaci. Prosím vás, pauza bude. Bude dost dlouhá. Je tady dost hajzlů. Přesto se budou tvořit fronty na dámských hajzlech. Už to víme dopředu. Jenom jsem vás chtěl varovat. Jak to můžu vědět? Je to vždycky. Vždycky na každém vystoupení. I když je tam dost těch záchodů, není to tím jako tím počtem. Víte, čím to je? Že ženský tam tráví víc času. Dělají tam spoustu zbytečných věcí, které se vůbec na záchodě nemusí dělat, který my chlapi neděláme. Malujou se. SMSky píšou, povídaj si, mejou si ruce. Zdržujou. Na pánských hajzlech nic takového neuvidíte. Tam to jede bomby prostě. Žádný, jako povídáme si, když jsme v baru ožralí kamarádi něco na hajzlu, ale jinak ne, cizí lidi, nebudeš si povídat vůbec, tady taky čiješ, ne. Nebo dobrý den, taky. Takže nic, tam se každý soustředí na svůj výkon, jo, tam žádný diskrétní zóny, jsme na sobě nalepený, už má péro v ruce, ten už kouká přes rameno. Ty jenom, a on už tam je, a už tam, a už jede. Pak ho omlátí, omušlivat, další už je připravený. Většinou to ještě zakápne potom, že jo, to je potřeba. Jestli jste holky nebyli na pánských hajzlech, tak mušli je potřeba zakápnout na konci. Ještě posolit, vole. Takže tam to lítá, žádný zdržovačky. Žádný zdržovačky. Pokud se tam ovšem nenajde takový ten jeden debil, který se nemůže vychcat před ostatníma chlapama, vole. Jako jsem třeba já. Děkuju, poprvé mi za to někdo zatleskal. Já bych se zeptal i pánové, kdo tady má podobný problém. Nikdo by se nepřihlásil, ale přesto je to tak půlka, jo? Takže to je, to vím. Já to vím, takže se neptám. Nevím, jak to vznikne. Není to o tom, že bych se styděl za to péro, že bych se ho bál ukázat. To, já bych ho jim i ukázal, jako na týmu. Já jim ho i ukážu, ale nechci je to, jako, jo? Takže není to o tom. Vzniklo to v dětství někdy, nevím. Já jsem si dlouho myslel, že jsem jediný chlap na světě, který to takhle má, styděl jsem se za to. A pak jsem někdy v pubertě šel s kámošem na záchod. A on šel tak už trochu nervózně, říkal, hele, a nepůjdem tam spolu, ne, to já se jako nevychčiju. A já úplně, co? A on, třeba, já se nevychčiju, že vedle mě někdo druhý. A já jako správný kámoš, říkám, tém, asi trapnej. Man. Nechal jsem ho jí na kabinku spokojený, na týmu šli, ty vole, že jsem držel svoje tajemství. Fakt nevím, čím to je. Nevím, čím to je. Je to rychlovka, ale no. Ne, já vždycky tam přijdu, jenom jsem chtěl říct, začátečnická chyba. Pánové, jsou tady nějaký mladý kluci? Jsou, já jsem je slyšel se jí smát a tohle. Kucí. Základní chyba, takový chyták je, když přijdeš na ty hajzly, jsou tam většinou tři ty mušle. I když jsou prázdní všechny tři, nechoď k tý prostřední. Nevím, co my chlapi to máme v sobě, že vole velikášsky, prostě, no, je to volný, tak jdu doprostřed, prostě nepoješ někam na kraj, že jo. Takže já taky vždycky naivně, jako když jsem ještě nevěděl, jak to končí, tak prázdný mušle, super, jdu na prostřední, hned tam máš levý křídlo a pravý křídlo, vole. A to si píš, že jim to poteče mnohem víc než tobě, vole. Takže já jsem jako ten centr na tom hokeji, ty vole, který je od začátku střídání, tam čeká a tam se točej ty křídla, vole, to už je druhý útok, třetí útok, ty vole. Teď tam přijde nějaký, to jsou různý ty typy, takové jako jeden, co to rychle, že jo, zakápne, pak jsou takový ty hlasitý, takže ten přijde jako vole, a já tam, ty vole, čekám na tu kapku, ty vole. A pak se vozve ten vnitřní hlas, který na mě mluví jenom na hajzlu, nevím proč, rád bych ho i jindy slyšel a říká, no, už je jim to jasný, kámo. Už je jim jasný, že ti to neteče. A teď to ti ještě dá další stres do té hlavy, jo. A jako přemýšlíš, co tam dělat, jak tam zkrátit ten čas. Ty víš, že už je mi to jasný, jim je jasný, že to neteče a teď nevíš, co máš dělat. Možná to vás tak někoho napadlo, je to chyba, ale napadne tě to, že jako děláš, že jsi tam přišel dělat něco jiného. Ale co? Na ten hnusnej, vole, zakáplej hajzl, vole, co jsi tam přišel dělat? Tak mě třeba napadlo, že si uplivnu. Jako já jsem tady kvůli plivání. Žádný čas tím neušetříte, trvá to asi sekundu to plivnutí.
Akorát si poflušete péro, nic k ničemu, vole. Takže nedoporučuju. Já jsem se tím trápil strašný léta, strašně dlouho. Ale nakonec jsem objevil takový jednoduchý, elegantní, dospělý řešení nakonec. Tak já bych vám ho tady rád řekl, jestli jsou tady ještě ty mladí kluci, co je to všechno čeká. Nemachruj a počkej si na kabinku, vole. Je to elegantní, dospělý, zkušený, ty vole. Jediný, co se ti může stát, na té kabince si hezky sedneš, jak se zvykl, cokoliv, jako jo. Pak se akorát může stát, že vylejzáš z kabinky a ty hrozný chcáči budou mít podezření. Na to mám taky řešení. Elegantní, dospělý. Dělám, že jsem sral. Není zač, kluci. Děkuju.